Reflux je něco, čím trpí čím dál větší část populace. Ani já jsem nebyla výjimkou. Jsem Lucka z webu K nakousnutí a dnes si řekneme, co s tím můžeme udělat. Reflux může být nepříjemnou součástí trávení. Trápí nás po jídle. Z videa číslo 5 o trávení si možná pamatujete, že první část trávení probíhá už v ústech pomocí slin. Když pak jídlo polkneme, putuje do žaludku. V žaludku se trávení rozjíždí více na plné obrátky. Spouští se produkce žaludeční kyseliny, která nám pomáhá s bouráním sacharidů tak, aby je naše tělo dokázalo úplně zpracovat a použít jako energii. A právě tahle kyselina nám může někdy dělat problémy. Přechod z úst do žaludku probíhá pomocí dlouhé trubice, jícnu. A na výstupu z jícnu je sval, svěrač, který brání tomu, aby se obsah žaludku dostal zpět do jícnu. Jenže přesně to se děje při refluxu. V extrémním případě se může trávenina vrátit krkem až do úst. V tu chvíli cítíme hořko-kyselou chuť v puse. Jednorázově nebo krátkodobě je to nepříjemnost, která se dá přežít. Pomůže troška jedlé sody smíchané s vodou, případně volně prodejné tablety z lékárny, jako jsou Tums nebo Rení. Problém ale nastává, pokud je to pravidelně. Žaludeční kyselina je opravdu hodně kyselá. Od 0 do 7 na měřítku pH pro kyseliny, kde 0 je nejvíc kyselá, má 2. To proto, aby dokázala zabít všechny bakterie, parazity a viry, které by k nám přišly s potravou, například pomocí neumytých rukou nebo zkaženého jídla. Je to tak v pořádku, opravdu musí být hodně kyselá. Jenže když se pak dostane kam nemá, tedy do jícnu, poleptá stěnu jícnu a poškodí ji. Cítíme pak pálení nebo bolest na hrudi. A zase, když to bude pokračovat dlouhodobě, může dojít k závažnějším problémům a časem třeba i k rakovině. Podobně, pokud se kyselina dostane až do úst, silně škodí zubům. Reflux je mezi lékaři vnímán jako přebytek žaludeční kyseliny. Je jí moc a tak z žaludku uniká zpět. Proto doporučují léky na tlumení produkce žaludeční kyseliny, doporučuji vám ty zmíněné tabletky na neutralizaci a dostanete takzvané inhibitory protonové pumpy, zkratkou PPI, které snižují množství kyseliny, která se nám tvoří. Jenže před chvilkou jsem zmiňovala, že kyselinu potřebujeme. Co se stane, když se nám jí bude tvořit málo? Kazí nám to trávení, protože sacharidy nebudou před odchodem z žaludku dostatečně naštěpené. Ty pak v tenkém střevě živí špatné bakterie a způsobují přemnožení bakterií i kvasinek. Navíc kyselina nemusí zabít vše, co by měla, takže se nám do střev mohou snáze dostat bakterie, které způsobí třeba průjem nebo paraziti. Takže tudy cesta nevede. Někdy může být ještě příčinou takzvaná hyalátová kýla, tedy jakési přiskřípnutí nebo nedostatečnost toho svěrače, který má za úkol udržet kyselý obsah v žaludku. Pak by asi medikace byla na místě, protože problém je mechanický. Ale zmíněné problémy s nedostatkem kyseliny přetrvávají. Kýla se dá údajně postupně napravit správným dýcháním a zapojováním svalů. Profesionální fyzioterapeut vám poradí, jak na to. Navíc, kýla je příčina nebo důsledek? Řeknu vám příběh své maminky. Asi ve 40 letech jí diagnostikovali astma, protože pořád kašlala. Časem přišla na to, že to zhoršují některé potraviny, například soja. Množství potravin ale pořád přibývá. Už mezi ně patří třeba i zázvor, který se jinak považuje za zdravý pro trávení. Současně s tím jí ale začal trápit reflux. Údajně z toho kašle si udělala tu kýlu. Jenže co když to bylo naopak? Co když první příčinou byl reflux, díky kterému kyselina unikala do jícnu a dráždila ke kašli? A z kašle navíc přibyla kýla? Těžko říct.
Každopádně dnes už se věří, že reflux vzniká ne z přebytku kyseliny, ale z jejího nedostatku. Může se stát, že do sebe jídlo moc naházíme a žaludek nestihne vyslat signál, že máme kyselinu vytvořit. Nebo je tam jiná příčina, kterou neznáme. Může to být i některá z intolerancí, která pak stresuje tělo a trávení nefunguje, jak má. Kyselost tráveniny v žaludku je hlavními stopkami, které řeknou, že už je čas na to vyprázdnit žaludek do střeva. Takže pokud je kyseliny málo, strava se v žaludku drží zbytečně dlouho. Tělo si dokonce může ulevovat tím, že ji vrátí zpět, ještě před žaludek, aby znovu spustilo proces vylučování kyseliny do vlastně nové tráveniny, která se do žaludku dostala. Zase tím se částečně kyselá potrava dostává zpět a dráždí. Co s tím? Dělat vše proto, aby trávení probíhalo v pořádku. Za prvé musíme jíst pomalu a pořádně kousat. Tím dáme tělu čas spustit vše, co je potřeba, takže se naučte nehltat. Za druhé, krátce před jídlem a při něm nepijte. A pokud už ano, tak vlažný nápoj bez bublin, třeba čaj, jako to dělají v Ázii. Vlažný nápoj žaludkem proteče bokem a tráveninu nijak neovlivní. Pokud si ale dáme studený a ještě perlivý drink, je to pro žaludek šok a nezbývá mu, než tekutinu smíchat s tráveninou. A tím se kyselost naředí a přiděláváme si refluxní problémy. Za třetí, můžeme jíst potraviny, které vylučování kyseliny napomůžou. Je to zase kyselost. Doporučuje se třeba lžička jablečného octa, rozmíchaného v troše vody před jídlem, nebo 2 lžíce domácí kvašené zeleniny s jídlem. Pomáhá i koření a bylinky, všechno aromatické a všechno hořké. Například různé druhy hořké listové zeleniny, jako je čekanka. Nebo i cikorka nebo pampelišková káva v malém množství před jídlem nebo i po něm. Ne nadarmo se celé roky říká, že káva po jídle pomůže s trávením. Ta klasická ale není součástí AIB eliminační fáze. Pokud to nestačí, můžeme si pomoci trávicími enzymy a kyselinou HCL v tabletkách. Tady ale opatrně. Pokud to přeženeme, opravdu můžeme mít žaludek moc kyselý a zaděláváme si na vředy nebo jiné problémy. Raději se poraďte s lékařem a určitě začínejte pomalu, klidně na poloviční doporučené dávce a hodně sledujte, jak se cítíte. Naopak jsou potraviny, které mohou příznaky zhoršovat tím, že dráždí žaludek. Známý je kofein, ostrá jídla, alkohol. Lidé často zmiňují i cukr a přebytek sacharidů. V podstatě nic z toho nám ale na AIP nehrozí. Takže pokud nemáte velké problémy, během pár týdnů na úplné eliminaci dost možná poleví už jen v kombinaci s těmi 3 radami, co jsem vám dala před chvilkou. Ještě jedna věc ale refluxu napomáhá, a to je koncentrovaný tuk. Pokud to přeženete třeba s kokosovým mlékem v čekankové kávě, případně si dáte nalačno 2 lžíce olivového oleje, což by vás teda asi nenapadlo, tuk se v žaludku zastaví, protože trávení tuku napomáhá žluč. Tělo tedy zkontroluje množství žluči ve žlučníku, pokud ho máte, a vyšle signál k jejímu vytvoření v játrech. Pokud zásoba není dostatečná, tuk dostane stopku, v žaludku leží a nás tlačí. Žaludek navíc zastaví své hnětací pohyby a proto se neposouvá ani nic dalšího, co v něm leží. A to zase může k refluxu přispět. Takže s tukem opatrně, hlavně ze začátku, a vždy jej dávejte s ostatním jídlem. Ještě zbývá říct, že reflux se často přirozeně horší v těhotenství, díky přerovnávání orgánů a tlaku miminka na žaludek. Ve všech případech pomáhá také obecně jíst spíš menší porce,
aby žaludek nebyl přeplněný, nejíst a nepít před spaním, případně si podložit hlavu, aby refluxu bránila ve spánku i gravitace. A i přes den se vyhýbat polohám, kdy se nám hlava dostává moc nízko a zase gravitace může napomoci, zejména po jídle nebo po pití. Jaké potraviny vám dělají dobře a jaké ne? Podělte se o to v komentářích pod videem a rovnou tam klikněte na tlačítko odebírat. Najdete tam i odkaz na naši facebookovou skupinu, kde také můžete sdílet své zkušenosti. Já se na vás budu těšit u dalšího videa.